Paní se na trochu šipová, vy jste proto zvedla ruku. Máte na to jednoznačnou odpověď, nebo ne? Ano, jednoznačně ano. A mě mrzí, že paní kolegyně Hamplová neví, co to je terorismus. A já bych vám jenom já bych vám možná trošku vysvětlila, co se tam děje. Jo? Možná vy to nevíte. Já mám, jednak mám ukrajinský pár u sebe doma, jsou to seniori z Charkova a musím upřímně říct, možná bych vás s nima ráda seznámila. Nevím, jestli by s váma chtěli mluvit. Já bych chtěla, nechte mě prosím domluvit, vy jste byla velmi mnohomluvná a já pro mě velmi těžké vedle vás si ukrojit svůj čas. Já se teďka už nějakou dobu zabývám tím, co jsem se dozvěděla, a bohužel ty informace moc nejsou. Rusko zavleklo do Ruska z Ukrajiny 100 000 dětí. Co ještě víc byste chtěla, aby někdo měl splnit, abyste označila někoho za teroristu? Rusko odtáhlo 100 000 dětí z Ukrajiny pryč, to je skutečnost, převychovává je někde na Sibiři, ty děti naprosto ztrácejí, jsou systematicky převychovávány, aby ztratili svoji ukrajinskou identitu. A několik set tisíc ukrajinských dětí bylo odvezeno do Ruska a nikdo neví, kde jsou, protože ty děti nemají cestovní pasy a nemají šanci na návrat. Já si myslím, že to je jeden z nejhorších válečných zločinů, který můžete udělat, a já se s tím prostě nemůžu smířit. A to, že vy to schvalujete tím, že neřeknete, že to je terorismus, je pro mě naprosto, naprosto nepochopitelný. Co horšího můžete Ukrajincům udělat, než to, že jim seberete budoucnost? Když si řekneme, že to je terorismus, má následný v obě jsme advokátky. To má následný vliv na to, že potom budou vyšetřovány válečné zločiny, ano. Řekne se jasně, co se stalo, a tohle to je zapotřebí.